Takže jsi to nakonec ukořistila, jo? Ty Markétko, co to vyvádíš? Ty to chceš převrhnout? To má kolečka, viď? Ty chceš totiž nahoru si stoupnout, viď? Ty zlobydlo moje. Chceš do toho, já ti do toho dám. Ono se to pohybuje, viď? Tak já ti do toho dám, jo? Ty stekadlo moje.